Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska tu máme něco opravdu speciálního. Dneska už budeme hrát mapu, kterou jsem postavil já sám společně s Lalanou. A důvod, proč jsme ji stavili? Filmar, pokud teda neznáte, je youtuber, co má asi 150 000 odběratelů a proslavil se v letech hlavně 2014 a 15 hraním map od odběratelů, takže... A asi před měsícem se rozhodl, že tu sérii obnoví a bude opět přijímat mapy od jeho odběratelů. A protože já jsem jeho odběratel už sakra dlouho a jsem i docela jeho velký fanoušek, já jsem se rozhodl, proč mu nepostavit vlastní mapu a zároveň to natočit. Vlastně máme video i mapu, takže by mohl jednou ranou. Každopádně, pokud byste tady tu mapu chtěli hrát, tak samozřejmě můžete, odkaz bude dole v popisku. A samozřejmě jsou tady i věci, které vám já vyspoiluju, když to budu hrát, takže možná bude lepší to video stopnout, zahrát si tu mapu a pokud byste se někde sekli, tak si třeba podívat, jak to hraju já a podle toho třeba to vyřešit nebo tak. Tak jo, mapa je na verzi 1.12, pokud byste to teda chtěli hrát, pokud byste to hráli, myslím, na vyšší verzi, tak by to nefungovalo, pokud byste to hráli na nějaký nižší, tak pravděpodobně asi jo. Úplně přesně nevím, každopádně hrajte to radši na 1.12. Teďka představte si, že jsem Filmar nebo někdo jiný, že tak to vůbec neznám, protože já budu číst v podstatě všechno, co tady je na té mapě, jako kdybych to nikdy neslyšel. Samozřejmě jsem to četl asi milionkrát, všechno jsem zkoušel milionkrát, takže by to mělo fungovat a doufám, že i bude, abych vám to mohl krásně dneska předvíst. Tak jo, jdeme na to, jsme teda tady na spawnu a máme tady pár cedulek, tady je o autorech mapy, česka, do které si ukládej bloky, co dostaneš, informace a komandy. Dobrý, půjdeme nejdřív na informace. Úvod a obecné informace. Takže, wow, teď se nám tady spomnělo hodně textu, toho nahoře si nevšímejte, to je autory mapy, to jsem kliknul už předtím a zapomněl jsem to vymazat. Takže teďka ignorujte, čtu tady. Ahoj Filmare, vítej na naší mapě. Skládá se ze 4 levelů. Escape, parkour, arena a bodiště. A každý z levelů má ještě několik podlevelů, většinou 3, takže mapa by tě měla na nějakou tu chvilku zabavit. Levely můžeš hrát v jakémkoliv pořadí. Za každý dohraný level dostaneš 4 bloky, ze kterých si budeš moct postupně postavit takovou minivěž a z ní pak už budeš moct dosáhnout na čudlík nahoře na střeše. Což je tamhle ten. Kde jsme skončili. Cílem této mapy totiž je se k němu nějak dostat a zmáčknout ho. Bloky, které dostaneš na konci levelu, si ulož do čestky tady na spawnu, což je tamhle ten. To se tak podíváme. V čestce máš také potion a žebříky, které dobře využijí. To se můžeme podívat, jsou tady 4 žebříky. Jsou tady 4 žebříky, které můžeme položit na určitý bloky, který nakonec tady dostaneme. A pak tady je jumping potion, který taky nějak využijeme. To se dozvíte na konci té mapy. Já málem bych zapomněl zmínit, tady ta mapa je docela dlouhá, myslím si, že tak na 2 hodiny. Takže bude rozdělená do několika videí, prostě podle těch levelů. I když nejsou úplně rovnoměrně, že by každý trval přesně půl hodiny. A prostě to rozdělíme, že jedno video bude. Dejme tomu, že tady to je parkour, takže budu si zahrát parkour, natočím ho, střihnu to, vydám to jako video a potom příště si zahrajeme třeba bludiště. Jo, takže to prostě takhle rozdělíme. Tak jo, teď jsem zapomněl, co jsem to chtěl. Jo, pokračovat v těch informacích, že ano. To není ono. Už jsem se ztratil. Tady informace, dobře. Pravidla mapy. Dočetli jsme ty informace? Jo, dočetli. Pravidla mapy. Většina z levelů má svoje vlastní pravidla, která jsou nadřazená těmto obecným pravidlům. Nicméně určitě nic nenič, nečítuj, nesnaž se hledat chyby mapy a využívat je, neutíkej z mapy pryč, hraj na peaceful a game mode 2. Což mi doufám jsme, radši to čeknu. Ano, jsme na peaceful. Jaké komandy můžeš používat? Weather clear, efekt, tvoje jméno 16, 10 000, prostě nám to dá night vision. A tady jsou informace o těch komandech, což ale ani číst nebudu s ním, protože je zbytečný prostě weather clear, víte, že vyčistí, když bude pršet, tak to osrní déšť. A night vision tam klidně předvedu. Efekt smoky.cz 16. Tak a dám to night vision, takže bude moc vidět i ve tmě. A nepotřebujeme žádný osvětlení, což je v podstatě jenom tady ten efekt je výmluva pro to, proč jsem neosvětlil tady tu mapu pořádně. Tak jo, pak tu máme komandy, no tady máme spam point, ten se určitě uložíme, adventure mode, tomu už jsme, ale to je jedno, a dáme si tady den. Pak tu máme o autorech mapy, tu jsem vám říkal, to jsem samozřejmě já a moje sestra Lalana, a tady se tady píše, Smoky stavěl escape, arénu a bludiště a Lalana parkour. Máme taky společný kanál Smoky, na kterém najdeš i plný walkthrough celé mapy, takže pokud by ses někde zasekl, tak se na to můžeš podívat.
To je spíš pro toho filmara, vy asi víte, kdo jsme, když sledujete ten kanál. Tak jo, co si zahrajeme první? Mě nejvíc baví Escape, ale nevím, jestli s ním mám začínat, protože je docela složitý. Začneme schválně něčím jednoduchým, což je asi to bludiště. Budou tady celkem tři bludiště, jsou všechny asi tak stejně těžký. A jo, jdeme na to. Takže, máte krumpáč, který má efficiency 5, ale to není zase tak důležitý. Jmenuje se Emerald, protože může ničit emeraldové bloky. Pak tady máme pravidla bludiště číslo 1. A celý si to přečteme. Stejně jako kdyby Fimera, tak si to musím celý přečíst. Ahoj Fime, vítej v prvním bludišti. Toto orečkové bludiště je složené z oreček schválně, aby tě mátlo a měl se to těžší. Jak to? Tvým cílem v tomto bludišti je totiž najít to správné oréčko, které budeš mít napsané na krumpáči a tím, že ho vykopeš, si odemkneš další krumpáč, který ti dovolí kopat zase další oréčko a takhle pořád dokola, dokud nenajdeš cestu ven. Uvedu příklad. Na tomto prvním krumpáči, co máš v čestě, máš napsané Emerald, což znamená, že s ním můžeš kopat jen emeraldy. Za nějakým z emeraldů se skrývá čestka s krumpáčem, který bude moct umět kopat jiný blok. Takový menší tip. Cesta ke dalšímu krumpáči je vždy vymezena alespoň dvěma bloky, tak aby si, když ty bloky vykopeš, mohl dírou projít a najít tam čestku. Důležité pravidlo je, že můžeš používat jen ten krumpáč, který jsi odemkl jako poslední. Jinak by se mohlo stát, že si uděláš dvoumezerovou díru z bludiště ven. Pokud by se ti to i přes toto pravidlo nějak povedlo, máš zakázáno vycházet ven z bludiště, nebo si pokoušet šplhat na bludiště, aby si viděl, jak a kam cesty vedou. Každopádně doufám, že tě ještě bude bavit a moc u něj nebudeš rageovat. Good luck. Dobrý. Pravidla jsme si přečetli, ale ve zkratce prostě potřebujeme najít emeraldy, který jeden krumpáč umí kopat, protože jsme v adventure modu, tak samozřejmě nemůžeme kopat nic, nemůžeme nic ničit. Ale zase krumpáč umí ničit emeraldy. Takže musíme najít, kde jsou dva emeraldy vedle sebe, jak jsem četl v těch pravidlech. A za nima bude nějaká čestka. A v té čestce bude další krumpáč, který nám umožní kopat další bloky. To jsem sem zavedl prostě, aby to nebylo úplně normální bludiště. A já si přesně nepamatuju, kde ty dva emeraldy jsou vedle sebe, kdy mám vykopat. Takže tady budu bloudit stejně, jako byste asi bloudili vy. Jako přibližně si to pamatuju, ale pravděpodobně ne. Tak jo, v podstatě potřebujeme takhle, aby tady byly dva takhle bloky, ale Fimar má zakázáno vycházet z bludiště, takže sem taky nesmí chodit. Potřebujeme najít dva emeraldy vedle sebe. Tak, kde pak jste emeraldy? Já se tady budu motat, to se prostě v bludištích dělá, od toho bludiště jsou. Tady nic není, já nevím ani proč to kopu. Tak, kde pak to je? Já jsem se úplně ztratil, to jsou vlastně bludiště, který jsem stavěl, což je velice chytrý, že? Tak jo, pak to máme tudy, že by? Ne, to je úplně slepá. Já jsem se úplně ztratil, ale fakt. Jo, hele, tady to je. Vidíte to, dva emeraldy vedle sebe, to znamená, že zatím musí být čestka. A tady máme redstone pickaxe, tady umí kopat jen redstone. Iron pickaxe, který umí ničit bricky, a to souvisí s tou chybou. Po dostavení tohoto bludiště jsem totiž zjistil, že to je chyba a ten redstone pickaxe občas, no skoro vždycky, prostě z nějakého důvodu nekope ty redstone bloky, i když by měl prostě tady, může rozbít redstone blok, ale z nějakého důvodu to neničí. Naštěstí tady máme ještě iron pickaxe, který může ničit bricky, takže když to nepůjde s jedním pickaxem, tak tam je taková záložní cesta. A tu můžeme rozbít, nebo jsou tam teda bloky z bricku, který může teda rozbít tady ten krumpáč ironovej. A přesně o tom tady ta chyba, takže to už číst nemusím. Super, tak jo, prostě jdeme. Tady bych rád kopal tady stůl, vidíte, občas to vykope, ale pak se to bugne. Z nějakého důvodu. Prostě ten stone pickaxe pravdě nefunguje. Nevím proč, prostě to je nějaký bug. Takže budeme hledat bricky nebo dva redstone vedle sebe, aby jsme našli nějakou další cestu k dalšímu krumpáči, který nám dovolí kopat další orečka. Prostě se ho super ještě vidíte, tady jsou třeba dva vedle sebe, ale nejde nám to. A tady je slepá ulička. Takže musíme zase zpátky. A já mám pocit, že jsem ten redstone dal
úplně na opačnou stranu toho bojiště, než byl ten Emerald, takže už jsem zapomněl, kde byl i ten Emerald, takže jsem úplně ztracený. Je prostě jdem bloudit jak šílenci. Dokola, dokola. Doufám, že i Filmarovi se to bude líbit, až ty bude rageovat toho třeba. Tak jo, a pak to je. Nevidím. Sakra práce. Někde hodně dobře schovaný. Sám před sebou jsem si ukryl to. Ten pickaxe. A to přitom jsem tady to bludiště testoval jako hodněkrát, jako fakt hodněkrát, jo, takže já ho mám projít skrz na skrz a stejně si to nepamatuju. Takže hele, tady je, tady máme čestku, ve který byl ty pickaxy, takže to musí být někde úplně na druhé straně, takže půjdeme na druhou stranu snad. Půjdeme se sem, musíme se nějak vrátit k tomu začátku. Jsem taková rozdvojka. A tam potom doufám, že někde je ten redstone. Já nevím. Kdyby tady třeba za rohem? Ha? Co? Ani prd. Tak jde pak těláme redstone. Halo? Safra práce. Tady to vypadá. Tady jsme na tom začátku, aha. OK. Já si myslím, že tady bude někde vlevo. Takže jdeme doleva. Uvidíme, kam nás to zavede. Jsem pozorný. Budu se dívat. Čpare, tady to někde musí být. A tady, hele. Hop. Tady ten lesonový pickaxe z nějakého důvodu nefunguje, takže tady máme ironový, který může kopat jenom bricky. A i tak se dostaneme k další čestce, která nám dovolí. Ve který je krumpáš, který nám dovolí kopat goldový orečka. A ten zase už funguje. Jak můžete vidět. Super. Takže teďka musíme najít zase dva goldy vedle sebe. Kterými jsme mohli projít a dostat se k čestce. Super. Takže zase jdeme blodit dál. Myslím si, že to je zase kousek od toho. Od toho emeraldu. Jenom, že ten už zase nevím, kde je. Dobrý. A tady byl emerald, hele, asi. Takže to musí být, já myslím, že to bylo někde tady. Já jako typuju, dámy pánové, já si to fakt nepamatuju, když jsem to včera řešil, to bludiště. Úplně stejně jako teď. A strávil jsem v něm opravdu hodně času, až tady. A ne, to je jedna spíš taková zkratka. Škoda. To je tady. Jenom fejková ulička, slepá. Tak a jde pak si. A tady bludím v kruzích, můžu to jen tak včerejšiu, tak to můžu rozbíjet, ale to by opět k ničemu. Takže tady, yes, máme tady poslední krumpáš, který může ničit iron. A pokud jste nikdy tady iron neviděli, tak to jste neviděli správně, protože ten je schovaný úplně v jedný slepý ulice, která je úplně, ale někde v čoudu. Já už jsem v ní jednou byl. Já ale si nepamatuju, jak se k ní dostat. Takže tady zase budeme bloudit, ale už jsme v poslední fázi. Teď nemusím zorientovat, kde jsme. Výhoda je to, že můžu koukat takhle nahoru, aspoň na nějaký ty stromy, takže mi to jako trošku napovídá. Tady jsme na začátku, jasně. Takže musíme jít, myslím, tudy. Aby jsme se tam dostali. Musíme jít úplně nakonec. Úplně nakonec. Že by tady? Že by to bylo tudy? A já myslím si, že by to mělo být takhle dlouhý schválně. A že by to bylo ono? Please? Ne, nevypadá to. Myslím si, že to je nějaký fake. Je to fake, ano. Já jsem šel totiž do takovýhleho... Já jsem udělal takovýhle zatočenýho šneka. Bych vyprankoval lidi, teď jsem vyprankoval sám sebe. Super. Tak jo. Tak půjdeme dál. Musíme zase jít zpátky. Super.
A jo, teďka kudy? Že by to je? Zkusíme to tudy. Zkusíme to tudy. A to nevypadá dobře. Ne, zase na začátku. Pane bože, to bludiště mi dostává. Je to první level, první bludiště a... Oh shit. Je to těžký. A je to zádnem, my to zádnem. Tak jo, já jsem přišel jako úplně blbě. Ne. Já jsem dělat kraviny. Vrátíme se na začátek, tady někdy byl začátek, že ano? Nebo jsem si zase úplně ztratil, ne, tady je začátek, že? Jo. Takže myslím si, že musíme jít tudy. Tak. Tady někde je ten šnek, tady někde, hajzel. No to je tady. Ne, tady je ten šnek, tak tebe nechcem. Šnek nechci. A tudy. Ano, já mám pocit, že jdu dobře. Mám pocit, že jdu... Dobře. No to je ten šnek zase. Ten šnek. Nevěřím ti. Co je tohle? Bože, já jsem fakt ztracený. Jsem úplně ztracený. A to asi nevšimejte. To je až na konci. Ne, já jsem zase u toho emerald bloku. Já jsem úplně jinde, než mám bejt. A já už jsem tam jednou byl. A nevím, jak jsem se tam dostal. Že by to bylo tudy? Prosím, řekněte mi, že to je tudy. Je to tudy, že jo? Ano, navarové, yes! Oh yeah, dobrý, už tam spadnou ty bloky, než nás teleportnou, myslím. Super, yes! A jsme v druhém bodišti! Super, a to už je pro mě teda mnohem jednodušší. Ale já vám ukážu, jak funguje. Jdeme si nejdřív přečíst pravidla. Ale doufám, že to z nich pochopíte, pokud ne, tak si ukážeme, jak funguje. A je takový zajímavý. Dobře, gratuluju k dokončení prvního bludiště. Čest si najdeš informace o druhém bludišti, ano, to jsme si vzali. Vítej v druhém bludišti, Fime. Stejně jako v předchozím bludišti je tvůj cíl najít cestu ven. No, čekaně, když jsme v bludišti. Tentokrát budeš muset ale odpovídat na otázky, které se týkají Minecraftu nebo tvého YouTube kanálu. Předem říkám, že otázky jsou skvěle těžké, jinak bys byl s bludištěm hotový za půl minuty. Háček tohoto otázkového bludiště je ten, že ať odpovíš dobře nebo špatně, nedozvíš se to. Tedy ano, ale až na konci bludiště. Ať si vybereš jakoukoliv z odpovědí, nečeká tě smrt a cesta k další otázce. Pokud odejdeš odpovídat jen správně, tak nezabloudíš a dostaneš se ven rychle. Pokud ale třeba jen jednou odpovíš špatně, cesta tě zavede na špatné místo, kde bude další otázka, na kterou už bude jedno, jak odpovíš, protože tě obě cesty zavedou pryč a nakonec se tam chybí dostaneš zpátky k otázce, co už si viděl, nebo úplně na začátek. Aby si začátek poznal, je otázka číslo 1 označena jako otázka číslo 1. Zbytek pak už jako otázka 3 otazníky. Cílem toho je, aby si nepamatoval, kde jsi byl a ztratil se ještě víc. Doufám, že to chápeš, je to dost jednoduché, ale těžko se to vysvětluje. Protože jsou v bodišti některé chodby dost dlouhé, přidal jsem tam command bloky, na nich zelený emerald blok, který ti dají speed na 10 sekund, aby ti cesta netrvala tak dlouho. Takže se neboj na ně stoupnout. Pravidla jsou stejná jako předchozím bodišti. Nic neničit, neutíkat z mapy a tak dále, však víš. Tak hodně štěstí a vrhni se do toho. Tak jo, doufám, že jste to pochopili, pokud ne, tak si to hnedka předvedeme. Ty máme otázku 1. Kolik má Fimlar na svém banneru? Já zase nevím, či tam, panové. Kolik má Fimlar postav na svém banneru na YouTube? A teďka já vím samozřejmě stranu odpověď, ale ukážeme si, co se stane, když odpovíte dobře. OK? Když odpovíte dobře, tak se v podstatě nic nestane. Tak pojďte sem. Hop, já vím, že to je 8. Ale pokud se odpovíte špatně, jo, tak se taky nestane vůbec nic. A jdete sem doleva. Rozdíl je v tom, že když odpovíte špatně, jo, tak se dostanete k další otázce, ale vy v podstatě nevíte, jestli jste odpověděli dobře nebo špatně. Teď stáváme rychle weather clear. Je to další otázka, která už je ale úplně jedno, jak odpovím, protože když odpovím tady třeba otázka, přečteme si, kolik je ve hře mobů, kterým jejich jméno začíná na písmeno V. Dobře, myslím si, že to jsou třeba 3. Myslím, že je špatně, nebo dobře, je to úplně jedno. Jdu sem. Snow speed. Hop. Hop. Hop, hop, hop.
A jsem u další otázky, která už je taky ale jedno, jak odpovím, protože jsem odpověděl jednou špatně na začátku. V jakém updateu bylo přidáno postupné nabíjení síly meče? 1.10 nebo 1.9? Nevím, myslím si, že třeba 1.9. Si jsem odpověděl dobře, ale je to už úplně jedna, protože cesta mě zavede někam úplně pryč. Tímto směrem jdi. Dobrý. Takže vy vlastně nevíte, jestli jste byli dobře nebo špatně, až na konci, když budete v tom cíli, tak se vlastně dozvíte, že jste odpověděli dobře. Dobrý, teďka se dostaneme zpátky, já si pamatuju to řešení. Otázka, stranu odpověď na tohle otázku je 4. I ta otázka se nepočítá, ale vím, že tady ta cesta nás zavede na dobrou dráhu. Takže odpovím dobře. Jsou 4 mobové, co začínají na V. Teď se už nepamatuju který, ale to je jedno. A jsme najednou dobře. Teď ty otázky už platí. A když odpověděl tady 50 milionů, kolik má Fimlar na svém kanále celkově zároveň 50 milionů, tak bych se dostal někam špatně. Ale on má 40 milionů, takže půjdeme sem. Tak aby tu bylo žádnou postupné nabíjení síly meče. A on má asi fakt 50 milionů. Má asi fakt 50 milionů zahrnutí, já jsem to jenom pokazil. A tak musíme zase znova. Nemůžu si odpovědět na své vlastní otázky, to je fakt špatný. Dobrý. Takže, tady musíme do 4, hop. A teďka velice rushu, hop. Tak má zahrnutí, takže. Sam milionů správně, dobře, už to víme. Co potřebuješ k vycraftění lektoru na dýchání pod vodou? Pokud bych odpověděl Raw Salmon, tak bych šel se špatně. A je potřeba Pufferfish, což je správně, takže jdeme tudy. Jak se jmenuje záporná postava, co drží v ruce sekiru a žije v Woodland Mansion? Tak, kdybych odpověděl Leukr, tak je to špatně. Že tady půjdem, můžeme si to ukázat. A brudiště nás zavede až tady takhle. A zase sem, tímto směrem, tak už jsme byli jednou. A zase jsme tady. Co to děje? Já jsem si odpovědět tady na to. Abych si dostal někam zpátky a takhle tady může Fimlar teoreticky v kruhách chodit do nekonečna. Samozřejmě on to nakonec uhodne, takže půjdem sem. Tady, Pufferfish je správně a víme, jak jsme nezáporná postovat, co drží v ruce sekru a žijeme v Woodland Mansion, co je Vindicator. A jsme v cíli, super! Oh yeah. Dobrý. A je to dost těžký ukazovat, když znáte ty odpovědi, i když jak jste viděli, sám se v tom trošku zamotal. Tak uvidíme, až to bude hrát Fimlar nebo kdokoliv z vás, tak můžete třeba napsat do komentářů, jak jste s tím poradili, ale prosím vás, netipujte ty otázky, jinak to samozřejmě natipujete docela rychle a tohle to bude ještě ztrácí smysl. Tak jo, jdem do třetího bližší ze tří. A to je takový známý fencový bludiště, pravidlo bližší číslo 3. Gratuluju k dokončení druhého bludiště, Fime. Máš před sebou už jen třetí a poslední bludiště. Tento koncept bludiště jistě znáš. Jedná se totiž o fencové bludiště. Tedy jsou v něm jakoby neviditelné stěny a ty musíš najít cestu ven. Aby si ale nebloudil sem a tam úplně náhodně, dám ti tady malou nápovědu, která ti řekne kudy jít. Tedy pokud ji pochopíš, protože to je jak... protože to je tak na půl hádanka. A tady na té třetí a čtvrtý straně je teda ta hádanka, můžu si ji klidně přečíst, ale její řešení je dost jednoduchý. Lvi a levice pod palmami hrozitánsky špulí tlamy, loví myši v oáze přibývají na váze. Sloně troubí písně sloní, až nám z toho v uších zvoní, vytrubují z vesela jako správná kapela. Plameňáci purpuroví na jezeře rybiloví, volavky a marabu hrají si tam na bobu. Pravidla jsou stejná jako předchozí bodiště, nesmíš nic ničit, blablabla. Víme, prostě tohle je ta hádanka. Vy můžete si zkusit odvodit, jak tady to bojiště vyřešit tady s tou hádankou. Jo, v čestce v půlce je nápověda k té hádance. A jo, pokud budete chodit takhle náhodně, tak on to pojde dost těžce. Víte, že to jen tak nevyřešíte to bojiště. Budete vědět kam. Ale pokud, já vám to řešení samozřejmě řeknu, abych to bojiště mohl projít rychle, tak řešením, jdem se klidně, a teďka to dobře čítneme to. Abych vám mohl ukázat tu nápovědu. Tady je prostě nápověda. Tady skopírujeme si to. Nic jste neviděli. Protože pro mě ta nápověda stejně nemá žádný smysl, když už to řešení znám, ale
Nápověda taková, že pokud si ještě neuhodl, co znamená básnička na začátku, zkus se zamyslet nad tím, jakou barvu mají zvířata v básničce. Podle toho najdeš správnou cestu. Takže tím pádem je to velice jednoduchý, přečteme si tady ještě jednou tu hadanku. Máme lvy a lvice, tak lvy víme, že jsou pravděpodobně žlutý, nebo určitě nejsou modrý, zelený ani červený. A potom sloni jsou šedivý a plameňáci jsou růžový nebo purpurový, to je jedno. Takže teďka musíme nejdříve následovat tu žlutou. A jak víte, že následujeme tu žlutou, on se tady trošku mezery, aby to Fimlar nepoznal, protože když tady postavil cestu jenom z těch žlutých, tak by to poznal samozřejmě automaticky, že mají po té cestě a bylo by to moc jednoduchý, takže jsem musel mezi tou žlutou dělat mezery a když takhle půjdete a budete následovat tu žlutou, tak vás zavede jednoduše k cíli a nebudete tady muset různě kudy vlastně mám jít, nevím, je to jednoduchý. Začíná sledovat ty barvy. Většina lidí to ale pravděpodobně neuhodne, takže se bude muset nějak dostat sem a pak si vzít tu nápovědu tady z té čestky, což my si plně vemem. Teďka následujeme teda šedivou, protože sloně jsou šediví. Hop. Dobrý. A teďka růžovou, protože plameňáci jsou růžoví. Teda některý, aspoň ty v té básnice. Tak jo, vidíte, takhle tam je to úplně jednoduchý. A pochybuji to, že to někdo z lidí nepochopí. Au, já se tady seknul, ale vlastně nemám nic sem, mám tady. Dobrý, takhle půjdem. Máme 3 ze 3 budiš vyřešení. Máme tady gratuluju dokončení všech 3 budiš. Teleport zpátky na začátek, takže to můžu kliknout. A teleport nás zpátky na začátek. A dá nám to 4 gold bloky, které můžeme postavit na 4 emerald bloky. Ty když zatím ale nemáme, ale potom jim dostaneme v nějaký jiný aréně, nebo parkouru, nebo něčem takovým. Takže zatím si je uložíme do tyhle čestky. A potom, až budeme mít emerald bloky, tak si je postavíme na tyhle diamond bloky, potom na to dáme ty gold bloky, potom další bloky a pak budeme muset třeba dosáhnout na ten button a vyhrát tady tu mapu. Ale to až některým dalších dílů. Dneska doufám, že se vám tady ta epizoda líbila. Pokud ano, hoďte určitě do like, pokud ne, klidně dejte dislike a příště si zahrajeme a nevím co, prostě se to musí typnout. Takže zatím, čus!